Určitě někteří nás už znáte, my se tady takhle vyskytujeme, jsem tam, tady to sdružení se jmenuje, nebo kolegium se jmenuje Sranda Banda, jak si tady slečně vymysleli, takže dneska vám bude hrát Sranda Banda. Připravili jsme si pro vás 5 věcí, takže samé známé písničky, můžete si s náma klidně zatancovat. Poprosím pana starostu. A já bych jenom tomu popřál, aby se ještě takhle dobře vydařila i pak teda ta prodejní akce, která bude následovat příští týden, nebo tenhle týden? Sobotu 25. 25. na Malém sále, na což samozřejmě Milan zapomněl a já vás na to srdečně zvu, protože Vlasta Klepáček je určitě úspěch toho, že se všechno prodá, když tak si ho dokoupí on. Přeji všem, kteří město v péči mají, ať po zbytek života jenom jemu lásku dají.